Jsem mám hlavu vejít. Dobrý. Ty kráva, ty jo. Ale když se zvede dolů, pak si tam ten proud, který si teda ten díreček, no. Tak to je myšlivnička. A pak je Jula ty kec, ty jo. Tomuhle Jula nikdy nedošla. Ta extra vtipná, No ale táta s mámou, ty jo. Pustila to zájemství poštěně. Tak já nevím, jestli bych zrovna chtěla štěnět. No ale chudinka. a ta nepochop, Esa. Máma No, Esa, a mami no. je Esa. No a to nejsou žádný malý zvířata. Ale ani Ingo To teď mi nastavil zadek, no. Na Ingouše chodí velký čuby. to nesmíš? Bína je o 20 děláky větší než má. Mami, běž se koupat, běž. No sakra. My jsme museli najít důleček, No já si neunáčím. Ne, jako No mi otočil. který měl normálně i faldy na volnou kůži na krku, ne na hřbetě prostě, bo měl normálně na hřbetě takhle nahrbenou kůži. No, ano. Vypuďte mi jenom zadek. To nejde, taková fotku tady to není, protože to máš jenom prdele. Jak na to přišla? Nevím. A i Chelsea, ale tohle dělá taky, ta se plave, vždycky pláce patkou, chytá to a hodinu vydrží plavat a plácat si patkama. My to se tedy neudusí, ale. Tohle budou mokrý nebo brnitva. Taky nechce usnout. A my běž. Bude 3/4 tak zhruba. Taky vyvenčit. Jo, pojď to otoč, kam mě. Furt mi nastavuje tu prdel. 48. Jako já myslím, že oni stejně nepůjdou. Podívej se, nebe. Já to tak to je Apollo. My musíme skladit hlavu. Kristýnka, pojď s Ingouškem čůrat. Nebo ty tady budeš spínkat. Bude čůrat, a ty to Kapla, je klapek, ale si přitáhl. No, to si zachránil kládvíček.